No a dobrý večer. Je 3. července 2017, 21 hodin 7 minut. Já jsem občas starý mrzout a tohle není asi něco jako tak decajt. No nazdár, no. A i po včerejší relaci jsem od vás dostal spoustu ohlasů kritických. Že prej, co to bylo za poměřování, když tam nebylo vlastně nic vidět a že jsem nezasunul, jestli si mám nějaký problémy nebo to je cenzura, tak podívejte se, já už jsem starší člověk. Ano, mám s tím problémy, já už nemyslím na to, že můžu zasunout a mám s tím problémy, prostě už nejsem tak mladý, už nejsem takový jura, takže se mi klepou ruce, třesou se mi prsty, bolej klouby, už se netrefím prostě, už to není jako za mlada. Ale napravíme to. Dneska jsem se pořádně namazal, jak zevnitř, tak zvenku, abych měl pevnou ruku. A samozřejmě zasuneme a poměříme ty velikosti pořádně. No a nebyly koleje, tak koleje, jo. Tak koleje už byly a teď bude to poměřování. Takže připravil jsem si tady oba notebooky, které jsem ukazoval v předchozím videu. A takhle můžete tady vidět 15 palců, formát 4:3 a 16 palců formát 16:10, není to 9, ku podivu. Tak to tedy to vypadá, když se to dá na sebe. A spodek to už jste viděli, ale nicméně tak to tedy vypadá, když se to dá na sebe takto. Je vidět, že ten formát 4:3 je na výšku, respektive na výšku displeje, téměř stejně veliký a chybí mu vlastně jenom ten rozměr do šířky. To znamená, že pokud máte monitor, který není širokouhlý, tak vlastně můžete mít pocit, že máte větší obrazovku, než když máte širokouhlý, který má třeba stejnou úhlopříčku, ale ten monitor prostě při stejné úhlopříčce bude mnohem menší na výšku. Tak jo, takže takhle nějak jsme poměřili. A teď budeme zasouvat. Je tam? Trefil jsem se hned na poprvé. Takhle se to dá vyndat. No. Je to tam. Ještě bych teda uvedl, co jsem nezmínil včera. Tady je takový malinký zářez na obou těch zařízení, to znamená jak na dokovací stanici, tak na notebooku. Takže vy si to tady vlastně srovnáte, abyste byli v přímce, dáte na doraz, zatlačíte a jste tam. V praxi to potom tedy vypadá samozřejmě takto. Znamená, notebook je šikmo, dokovací stanice není vidět. Ale výhoda je, že prostě přijdete s notebookem, do dokovací stanice máte zasunutou klávesnici, myš, druhý monitor, tiskárnu, já nevím, telefonní kabel, ethernetový kabel, přijdete, zasunete a máte všechno v notebooku okamžitě k dispozici. To je kouzlo těch dokovacích stanic. A to už je pro dnešek z tohoto videa opravdu vše. Já doufám, že se vám toto mírně retardované video líbilo, ale kanál prostě potřebuje oživení. Doufám, že se spolu uvidíme někdy příště u videa na podobné, případně úplně jiné téma. A chtěl bych vám poděkovat za to, že mým videím dáváte lajky, případně dislajky, protože každý palec se počítá, a že se nebojíte psát komentáře. Pokud mé video sdílíte, tím lépe, za to vám opravdu strašně moc děkuji. A to už je opravdu vše, nashledanou a mějte se krásně.